Krásný večer, dámy a pánové. Bohužel nastal okamžik, kdy na prestižním turnaji, na který se všichni těšili, DreamHack Masters Malmö, dojde k vyřazení jednoho československého hráče. Nebo možná i dvou. Proti sobě se totiž střetne Oscar se Stickem za Mousesports proti FaZe, kde hraje Guardian. A my jsme si tajně přáli, aby tenhle duel byl ten, který nenastane. Aby byl třeba v playoff. Protože jsme chtěli, aby FaZe i Mousesports postoupili, ale bohužel, jak by řekl řezník, noc plná překvapení, ještě jí konec není. Vypadli nám Poláci Virtus Pro, FaZe dostali docela velkou nakládačku, no a přece jenom to český srdíčko tady trošku tluče víc. Já bych chtěl dramatickou bitvu, ať vyhraje kdo chce, ale mohli by to být Mousesports. Co myslíš ty, Jirko? Chceš, aby to vyhráli Mousesports, nebo si myslíš, že to vyhrají Mousesports? To je důležitá otázka. Chci a jestli myslím, to je otázka. No, můj názor je takový, že ať vyhraje jedna nebo druhá strana, bude mě to mrzet. To je důležité. To je jasný. No. To je asi jasné. A s tím už se naděláme, bohužel. Ano, přesně tak, to už bohužel nezvrátíme. Více bych to asi přál Mousesports, ale jenom z pohledu té československé scény. Co se týče týmu, více bych si v playoffs nebo v dalších fázích turnaje přál vidět FaZe Clan. Nebo ten tým mě zajímá, jak bude hrát BO3 sérii. No a na papíře hlavně vypadá prostě jasně, že jo, co si budeme povídat. Přesně tak. Jakoby ty favoriti by tady měl být jasně daní, ale ukazuje nám tady tenhle turnaj po té letní pauze, že všechno může být jinak, že hvězdní sestavy ještě nemusí podávat takový výkony, jak si představujeme, že to není prostě mašina, která jde hned na 100% a trošku to tam ještě možná někde drhne a je to vidět. No, Kerrigan se bude muset blízknout v tomhle zápase, konec konců mapa jim nemůže sedět o nic víc, hraje se Mirage. Mapa, které sedí Kerriganovi hodně dobře. Mapa, kterou má Kerrigan hodně dobře naučenou. Rush A! To asi úplně neuvidíme, uzaž za CT, tvoje oblíbená strategie. Pod palácem! Ale Kerrigan, ne nadarmo se mu někdy přezdívá Mirage Master. On skutečně... On o té mapě ví první, poslední, i to, co snad ani neví vývojáři, podle mě o ní ví. Na druhou stranu, Mousesports a Mirage také není zrovna neznámá dvojice. Oscar už v minulosti dokázal zničit den na téhle mapě hned několika týmům a dost možná by se to mohlo stát i teď. Navíc asi pestřejší snajperský duel si v rámci naší scény nemůžeme přát. Je to na jedné straně Guardian, na druhé straně Oscar. Guardian historicky jednoznačně lepší. Oscar v současné době možná v trochu lepší formě. Ale všechno teď bude záležet na jedné jediné mapě. V rámci možná 30, možná více kol, nebo možná i méně, se teď rozhodne, kdo z těchto dvou je lepší. A my po té dlouhé době, kdy se tady celá scéna hádá, jestli Guardian je lepší, jestli Oscar je lepší, místo toho, abychom všem přáli velký úspěch, teď výjimečně budeme muset rozhodnout, kdo z těch dvou skutečně hraje lépe. Ale ať hrají všichni českoslovenští hráči co nejlíp a rozhodne jejich tým. To si myslím, že by bylo jakoby takový fair rozhodnutí pro všechny. Vy nám určitě napište do chatu, komu fandíte, Vamos nebo Face Up. My se strašně těšíme, bohužel je to ten eliminační zápas. A my už jsme tady trošku i debatovali o tom, že ten systém mohl být trošku příjemnější, minimálně pro ty týmy, které vypadnou, protože co mě paměť nešálí, tak vždycky to bývalo tak, že právě už jsme se tady o tom bavili na těch DreamHackcích a tak dále, že vždycky se hráli winners matche BO1 a ty elimination matche se hráli BO3. Ale teď je to jinak, takže za jeden den si můžete dvakrát vylámat zuby, no a pak můžete jít hledat v Malmö nějaký pěkný holky. No, určitě jich tam je hodně, konec konců je to Švédsko. Ale já jsem nad tím přemýšlel a tenhle formát se používá na DreamHack Open turnej především, kde to je čtyřdenní turnej třeba, nebo třídenní. To znamená, že ten tým, který vyhraje ten první duel a i ten winners match, tak potom má tedy ten den volna. Ano, i tenhle hráč nás bude hodně zajímat. A teď samozřejmě týmy, které vyhrály ty své úvodní duely, mají už dnes volno a zítra budou hrát znovu. Ale pokud vyhrají i ten winners match, budou mít volno na pátek. Takže vítězové tedy těchto utkání se přeci jenom svého volna dočkají. Ale jak říkáš, možná je to škoda, že týmy, které dnes prohrají dvě BO jedničky, se prostě s turnajem rozloučí, ale konec konců ti z nás, kteří koukali na majory 2.15, 2.16, si tenhle formát dost dobře pamatují. Je to furt lepší než Swiss? Jakoby pro komentátora rozhodně. Pro týmy je podle mě Swiss asi nejlepší formát, který existuje. Tam nemůžeš se vymluvit na to, že ten formát je špatný. Jednak jsou podmínky úplně pro všechny stejné. A ty musíš prohrát 3 BO jedničky, aby si vypadl z turnaje. Proti Švýcarsku samozřejmě. Já si myslím, že Swiss formát je to nejlepší, co Major mohlo potkat upřímně. Jo.
jako já mám radši tady tenhle 4x4 prostě GSL systém. Přesně tak. A kdyby bylo jakoby úplně nejlíp, tak bych hrál BO3 všechno. Jakoby, ale to je fakt jakoby náročný. Ale Swiss je náročný taky, že jo? Takže Jára se tady směje z produkce, bohužel přišel ohlas, takže musel přijít Ondřej Smok Báček, jak jste si všimli. Já rozhodně nejsem Sanky, ale za chvíli doufám, že se stanu alespoň takovým jeho nástupcem. Třeba když začneš nosit rovnátka, tak si budete podobnější. Ale nikdy nevíš, co skrývá. Jára je ze železa prostě, to je jasný. Iron Man. Takže dámy a pánové, zápas, na který se určitě hodně těšíme, jak jsme říkali, je to zápas, kde samozřejmě jako vždy bude jenom jeden vítěz a je to Mousesports proti FaZe. Mousesports v sestavě mají českého snajpera Oscara a slovenskou Naděj Styka a oproti tomu FaZe zase ve svém jádru mají ostrostřelce Gardena. Pojďme si to užít, pistolové kolo, Mousesports za teroristy a FaZe za counterteroristy. No a tohle zatím nevypadá vůbec dobře pro Mousesports, neboť kromě Gardena každý z hráčů si připsal po jednom killu z týmu FaZe, tak Styko zůstává situace 1-4, Olofmeistera by zabil, tuhle chvíli se ale potká právě se svým kamarádem a se svým dlouholetým mentorem, nutno dodat. Gardena sice padne právě také Martinovou rukou, ale nakonec tady FaZe získávají to první kolo. Kerrigan, tomu okamžitě vyběhl na tváři úsměv. Tohle je zvláštní. Olofmeister na turnaji Dreamhacku a hraje v mikině ECS. To je docela střed zájmu. Je to opravdu přinejmenším zajímavé. Všem zápas, který se teď odehrává na Miráži, je podstatně důležitější než nějaká tyto menší rozpory, které by mohly poté vzniknout. Tak či onak FaZe Clan samozřejmě v tom vedení 1-0 určitě budou rádi pokračovat a dále budou trápit Mousesports konec konců. Tohle je mapa, která týmu FaZe Clan hodně sedí, je to mapa, na které Kerrigan ví, co má dělat a ví, kam má poslat své spoluhráče. Rain tady otevírá tohle kolo, získal double kill, stejně taky Niko, tohle byl hodně rychlý sled killů. Oscar sice vrátil na Nika, ale s ním si norský střelec taktéž poradil, tak tedy triple kill v jeho podání a hlavně druhé kolo pro tým FaZe Clan už je připsáno. Tak ani tenhle náběh týmu Mousesports nevyšel. Chris J bude muset ještě jedno kolo počkat, než začne rozhazovat nějaké velké strategie, neboť samozřejmě ani do tohoto kola nepůjdou hráči Mousesports s plným nákupem. Co mě zaráží je, že Styko v tuhle chvíli šetří peníze. Takže by to mohl být teoreticky on, kdo by do toho prvního plného nákupu mohl tedy hodit Vipo pro Oscara. No a my tady vidíme takovou klasiku, Guardian. Já to, co asi já spoustu hráčů, prostě proti Eku jde pouze s USPčkem a s plným armorem. Ale možná ani nebude potřeba. Rain a Niko znovu čistí celý Ačkový site, opět tedy 3 killy v podání Raina, ale bomba byla položena, to je to hlavní. Takže Mousesports si tady přijdou na pěkné peníze. To samozřejmě pomůže. Dostání toho AWPčka do prvního kola, Styko by jej teď měl nakoupit a měl by si měnit právě svoji zbraň s Oscarem, tak se také děje, stejně tak jako Guardian, který tedy půjde do čtvrtého kola s Vipem a my se dost možná dočkáme sniperského duelu hned při první možné příležitosti. Duel, který jsme už dlouho nemohli vidět a duel, který bude jistě dostatečně atraktivní mezi Oscarem a Guardianem. Zatím ale Oscar má před sebou jiného střelce, tím byl Rain a ten tady pokračuje skvěle v falzóně. Oscar je okamžitě vymazán z tohoto kola. No, Rain zatím působí dost nebezpečně a to nikdy není dobré znamení. Konec konců 8 killů za ta první 4 kola, to je slušná porce. Teď navíc ještě Rain došel pro to AWPčko, odhodil je směrem pryč. Škoda, že i na tom sajtu není třeba Kerrigan, který by si jej mohl vzít. Ale ta hrozba toho double up setupu tady ze strany FaZe je více než dostatečná. Jsme to probírali v tom prvním utkání, které jsme právě s FaZe vysílali, že tam mají hodně hráčů, kteří by si mohli dojít pro to Vipo, nakonec tady ale dojde k tradu těch 2 killů. Niko bude poslán k zemi, ale dokázal si vzít právě Krise. No tak tedy FaZe pokračují v té početní výhodě, tohle byla velice nepříjemná situace pro Guardian, ale on se tam vrací, nakonec zabíjí Sunnyho a Rain pomůže se Stykem. A Dayrobs by ještě mohl něco dělat, ale nakonec ne, i on tedy půjde k zemi. No tak Olofe, prosím, a hodný kluk. Čtvrté kolo je připsáno na konto týmu FaZe Clan, Mousesports tedy stále s nulou. Uvidíme, co se jim podaří vymyslet dál. Ještě jednou se můžeme podívat na Rainův pole, který si krásně na začátku počíval právě na Oscara a poté ještě dokázal
ukořistit hlavu i styka, že oba dva československé zástupce vymazal tento hráč. Garnier teď svoji první středu netrefil, ještě sám obstaral, tedy schytal spíše. Abych to přesně řekl, nějaké ty hity na svoji stranu hráči týmu Mausport se snaží dostat právě přes konektor. Robs zabí Guardiana, ale předtím ještě Niko sebral ten kill právě na holandském reprezentantu, barvák Mausport. Olof Meister to všechno kryje ze shortu. Kerriken stále pokračuje s MP7, mají už několikou řadě. A pozor, tady Oskar si doskákal. Potom, co zabil Nika právě pro to AWPčka, tohle by ještě mohlo být dost nebezpečné. Olof Meister, Reina, Kerriken mají dohromady FAMAS M4, MP7, jenom jeden jediný smoke. No na druhé straně, Oskar se dostal tedy k tomu VIPu. Jestli nějaký hráč ze strany Mousesports se umí postavit na mapu a rozstřílet své spoluhráče jedinou zbraní, a to právě AWPčka, mělo by to být Oskar. Hráči face hrají velice pasivně, Kerriken kouká na short, ten tam teď uvidí, že tam jeden z hráčů pohybuje, tak dává informaci právě pro Olof Meistera, který by každou chvíli už měl přivítat. Mousesports právě na tohle bečkové sajtu a Kerriken tady bude osmrcen, Oskar straně dobře počíhá, nakonec Oskar bere ještě další kill, to už je triple v jeho podání. Přesně tohle chceme od Tomáše vidět, fantasticky. Se teď postaral právě o ten náběh na bečkový sajt. Rain v situaci 1v3. Si myslím, že o něm ještě hráči Mousesports nevědí. Ale každou chvíli by to měli zjistit a Rain by měl jít trochu k zemi. Nevím, jak se může dostat do téhle pozice, aniž by o něm nikdo nevěděl. Ale on vůbec netuší, že má za sebou Sunnyho. Nakonec Rain zabíjí Stika. Chvíli to vypadalo nebezpečně, ale finský hráč si poradil se svým soupeřem. Mousesports tedy berou první kolo víceméně v eku. Ještě jednou se podívejme, jak Oskar krásně působil v tomhle kole. Tohle byl velice důležitý kill právě na Kerrigena a dokázal tedy ten poslední trade na Olof Meistera získat. Především jeho zásluhou, tak tady Mousesports stáhli to vedení. Ale Face Clan se vrací okamžitě s double up setupem, to, čeho jsem se hodně obával, Guardian i Kerrigan. A pokud tito hráči nebudou dělat veliké chyby, tak to pro Mousesports bude velice těžké probít. Konavíc čeká v tom honor pásu, získává první kill, moc dobře ví, že tam bude nacházet ještě nějaký ten další hráč a asi sám byl teď nikom překvapený, kam ten smoke vlastně zaletěl. Nakonec ale Sunny ten kill získal, to je to hlavní. Každopádně Face Clan samozřejmě nemají vyhráno po tom, co Niko se nedokázal dostat z underpassu živý. Stejně tak ani Mousesports ještě nejsou úplně v pohodě, i když ta 4-4 situace je pro ně o něco výhodnější než naopak pro jejich soupeře. Rain tady půjde hodně agresivně, potká se s Robsem a nakonec Rain dobře přečetl pozici svého protihráče. A musím dodat, že Rain tady zatím v každém kole vypadá velice jistě. Když takovému hráči se daří, trefuje jednu hlavu za druhou a věří si do těch duelů, je to hodně alarmující právě pro Mousesports. Ti si budou muset dávat hodně veliký pozor na tuhle hvězdu. Ne nadarmo, Rain právě zůstává ve Face Clanu už nějakou dobu a patří jednoznačně k nejlepším aimerům světa. Mousesports teď ve třech hráčích se pokouší naběhnout právě na ten náčkový side. Guardian bude zasmokovaný, nic neudí, ale pošle hodně dobrý molotov právě do oblasti toho helu. Rain sice dostává flash, ale v tuhle chvíli už by tam měla být dostatečná podpora. Guardian sice první ránu ještě netrefil, ale dostane ještě nějakou tu příležitost. Stále čekáme, až Styko vyběhne právě z paláce, to se děje teď, ale pozor na Raina. Ten má hodně dobrou pozici, ale Oskar je tam se svým tradem a najednou je z toho 2v2 situace. Ovšem 13 sekund dokonce, to je velký problém. Oskar ale bude moci položit tu bombu a my budeme svědky retakeu. Styko a Oskar, československá dvojice proti švédsko-dánské, neboť Olof Meister, který je na druhé straně, ale tohle byl nepříjemný dunk přímo na Styka. No a tak Oskar, teď budeme se klačovat. No tak tohle bude hodně zajímavé, dámy a pánové, český sniper proti Olof Meisterovi a Kerrigenovi. Co jméno, to ikona na Counter-Strike scéně. A tady tohle bude hodně zajímavé a Oskar si je teď dobře vědom, že tam šlo o fake a uvidíme. Oskar proti Kerrigenovi a je to Oskar! Krásná práce a klač podání Tomáše a tohle je přesně voda na mlýn týmu Mousesports. Takže hashtag vám Mouse do chatu, dámy a pánové. Tady tenhle zápas a tady tenhle stream doufáme, že bude spíš delší než kratší. A já jsem velice rád, že u toho můžeme být s vámi. Hitpoint.cz stream a tady se pojďte podívat, jak si to krásně počapal Tomáš Šťastný. A tady tohle myslím si, že bude Kerrigena mrzet. No, Kerrigen to nemyslel vůbec špatně, on měl pohlídat právě ten hel. A v momentě, kdy Olof Meister šel na tu bombu, tak on se podíval, ale Oskar to hodně dobře načasoval, neboť on byl o krok napřed. Že v momentě, kdy Olof Meister byl na té bombě, on už byl vyvolkovaný z toho helu a tak Kerrigen si myslel, že to má pokryté a ve skutečnosti neměl. Možná trochu štěstí, ale tak či onak, Oskar mu šel jednoznačně naproti a zahrál to skvěle.
Ten shoulder peak poté na Kerrigana také famózní, dobře vybejtil tu střelu z AWPčka, byl tam dostatečně rychle se svojí odpovědí. Takže nejenom Rain, ale i Oscar zatím ukazuje své kvality a tento zápas zatím jednoznačně patří těmto dvou borcům. Doufejme pro zájmy tohoto utkání, že se jim bude dařit jenom a jenom dál, že uvidíme více skvělých akcí. A doufejme například alespoň v pětinásobné prodloužení. To určitě, teď jsme svědky toho, že se tam přerotovává z Bčka na mid, ale bohužel tady Mousesports Šenka nepokvete a zrovna Niko, superstar týmu FaZe, eliminuje Oscara, což určitě my Češi neradi vidíme, ale... No taky, to se dá říct víceméně o každém týmu FaZe Clan, že to je superstar, konců je tam hvězda na hvězdě, jo, jo, ale pravda, že Niko možná trochu by mohl předešlo. Niko Sports jsme určitě všichni znali a mně se strašně líbilo, jak když porazili Gambit, tak psali Gambit, že Mousesports proti Mousesports. Protože Mou jako tam dával hodně velký bomby. Teď se tady budeme svědky, že Kerrigan to tady může pustit s UMPčkem, ale podívejte se, Chris G ho krásně načapal. Olofmeister tady ztratil taky hodně života. Nakonec to vypadá, že to B, mid B, může Mousesports fungovat. Tady je samozřejmě Guardian. A ten nám určitě taky bude chtít ukázat, že s AWPčkem umí. Tenhle retake bude pro ně trošku složitější, 3v4, ale zdraví tam plné, má pouze Robs a samozřejmě Guardian s Rainem taky, takže by to ještě pro CTčka nemuselo být tak špatné. Uvidíme, co tady Rain vymyslí. Rozlíží se a pěkně si tam připsal headshot na Chris G, ale už tam tradují fragy s Tyko a nakonec jeho double kill společně s Robsem ukončili snahu týmu FaZe tady tenhle retake zvládnout a je to 4-3, takže Mousesports se nám nadechují k nějakému comebacku a hra se nám vyrovnává po tom začátku, kde celkem FaZe dominovali. No, po tom prohraném Forzbye, prohraném Eku, tedy ze strany Mousesports, tedy proti prohraném Eku, se FaZe opravdu přestalo dařit. Z 0-4 tedy máme najednou stav 4-3. Samozřejmě fanoušci týmu Mousesports jednoznačně ocení. Dobré čtení ekonomiky teďka předvádí právě hráči, chtěl jsem říct evropského celku, ale to bych si asi moc nepomohl v tomhle utkání. Sunny totiž hraje pouze s Mac 10, s takzvanou mašinkou. A samozřejmě FaZe Clan víceméně v čistém Eku. Rain tam má Deagle, Niko má Deagle, což je velice nepříjemné, pokud jste na té druhé straně. Kerrigan si teď došel pro svůj Deagle. No, všech pět hráčů na straně FaZe Clan s tímto zbraní umí poslat ty hlavy. Taky pistolníci, no. Ostatně, co se týče těch individuálních výkonů, tak FaZe Clan jsou schopni být opravdu silní ve všem. A opravdu věřím tomu, že pokud se jim nebude ze začátku dařit, tak to bude o té týmovosti, o té schopnosti domluvit se, co se týče týmové komunikace. Mm-hmm. Jakmile tohle vyladí. Ale koukej, tady na tu rotaci na Ačko, to by mohlo FaZe překvapit, protože ty rotují paradoxně na Bčko a tady se zdá, že Mousesports dokázali takticky přehrát svého soupeře, ale samozřejmě všechno bude záležet tady na tomhle hráči, který to tady může rozstřílet jako černá ruka, první frag a informace, kde už CTčka samozřejmě rychle rotují. A podívejte se, Niko zvládl ještě vzít dva hráči sebou, no a Nika můžeš nechat pod palácem v takovéhle situaci. Jo, to je v pohodě, to se skoro nic nestane. Dva vezme sebou, nahlásí to. A pak už je to retake 3v2 a to ještě ani není retake, protože bomba není položena. Bohužel, tady se opravdu Mousesports vylámali zuby, ale to by tady nesměl být Oscar a Robs. A podívejte se, nakonec je to 2v1 a Oscar tady bude mít plné ruce práce, protože má pouze USPčka. Uvidíme, jestli to dokáže zvládnout za krabicí, už má tam pokládají hráči týmu Mousesports, ale Guardian je velice dobrý sniper, ale teď s tím USPčkem nakonec se tam hráči vyměnili chytře a Oscar mu vystavil stopku a tady v téhle československé bitvě je tedy vítězný český hráč a tady vidíme usměvavého trenéra Mousesports, který se může radovat z toho, že to je 4-4, no a taktický lídr Kerrigan týmu FaZe teď trošku rozčarován. Byla to velká škoda, protože Niko to tam pohlídal, sebral dva teroristy, nahlásil to, bylo to 3v2. No, sám Kerrigan tam přidal jeden kill, my tady vidíme, že v tuhle chvíli se stopuje to minulé kolo, nejspíš byl nějaký technický problém na straně týmu FaZe. Minimálně z jejich strany přišel tenhle požadavek. No ale tam měli hráči týmu Mousesports obrovské štěstí, že poslední zbyl zrovna Guardian. A že tedy on měl zrovna USPčko a že neměl Deagle v tu chvíli. Přece jenom Oscar tam trefil hodně rychlou střelu na CT, trochu přes smog, takže znovu se dostali Mousesports do té situace, že když potřebovali zachránit Oscar, dokázal tedy vytáhnout pár skvělých střel ze svého rukávu jako ESO při pokru, ale není to
není to něco, na co by se měli Mousesport zvykat, že když půjde do toho, tak je Oscar zchrání. Měl by to být tým, kde... A tady se právě schovával Robs, což je paradoxní, protože Robs byl v tom duelu proti Gardénovi a musel se schovávat po těch dvou střelách. Právě... Mousesport si nemohou spolehat na jednoho hráče. Už dávno za ně nehraje Niko a už dávno si měli zvyknout na to, že tam mají i ostatní hráče. No, samozřejmě, ne vždycky je to chtěné. Není to určitě plánované ze strany Mousesport, jakože necháme se zabít a Oscar to zachrání. To ne, ale je třeba vymyslet strategie, které vyjdou a... Pozdraví, Tome. Prostě to ty hráči uhrají jako tým. Na druhé straně, Face Clan prostě, když tam pošlou nějaké hlavy z toho Deaglu, tak proti tomu se těžko něco vymýšlí. Tam je potřeba dobře využívat těch granátů. Je potřeba chodit po spolu, potřeba přečíst prostě dobře ty soupeřící pozice. Doufujeme, že tady na místě bude čas vše brzy opraveno, abychom se mohli pustit do pokračování tohoto velice zajímavého, atraktivního duelu. A podívejte se, Kerriganovi není příliš do smíchu a on býval většinou takový na kameře smíšek a tak dále. Je vidět, že teď jde opravdu do tuhého, přece jenom jde to o eliminační zápas, dlouho očekávané lanky s skvělým price poolem, celý svět se dívá, jak se na lanu předvedou nové sestavy a je vidět, že jakoby dopadá ta tíha na oba dva týmy, protože právě jsme si přáli, aby se tajně dostali do toho playoff oba dva, no ale opak je pravdou a ta realita je tvrdá a jeden z těchto týmů půjde domů a tomu určitě do smíchu nebude a pokud domů jako čistě teoreticky půjdou face, tak to už jsem někde viděl. No, a bylo to před nějakým v Polsku? A tam chyběly nějaký písmena a hvězdy. No. A vidíme Laca. Mě jestli nešálí paměť, nepotkali se i na majoru. No počkat, takže co? 5-3? To určitě ne. Mělo to být 4-4, že jo? Tak já nevím, k čemu tam došlo. No, tohle je asi jenom chyba grafiky. Myslíš? Ano, určitě. To se stává i v lepších rodinách. A proč to nulovali teda? Tam musel být nějaký technický problém na straně týmu Face. Ale určitě to nemá co dočinit s tím, že DreamHack grafika v tuhle chvíli si neví úplně Face realistí. Nemůže, DreamHack pomůže. Aha, tak takhle to bude. Money. No já jsem se chtěl ujistit, jestli si to správně pamatuji. V Krakově nehráli náhodou v rámci švýcarského systému mezi sebou týmy Face Clan a Mousesport. Hele, zabij mě, ale já mám takový dneska pocit, jsem jenom v produkci, takže nevím. Já mám takový pocit, že ano. A že to bylo 16-11 pro Mousesport. Nerad bych lhal, ale mám takový pocit, že ty dva týmy se tam potkaly, že Mousesport byli úspěšní. Takže pro Face Clan možná takový černý Petr, možná taková nepříjemná vzpomínka. Neboť tam z toho turnaje také museli zvládnout eliminační zápas. A hned vlastně, oni by pro ně ty tři další, kdyby vyhráli ten první tedy, byly všechny eliminační po tom, co měli 0-2, ale oni ani ten první nezvládli. A dopomohli jim k tomu i Mousesport. Jo, to jo vlastně, jo, ježiši, teď to je pravda. A teď? Face Clan na další velké lance, ve asi nejsilnější sestavě, kterou si mohl přát, alespoň co se individuálního vybavení týče, jsou znovu v eliminačním zápase a opět s tím mají co dočinění hráči týmu Mousesport. Náhoda. Nemá s tím si. Ale to je ten problém. A jestli ale hráči týmu Face Clan na tohle vůbec nesmí myslet. Pokud si na tohle třeba vzpomenou, pokud si tohle vybaví, tak tohle prostě je položí. Ale já věřím tomu, že Kerrigan se tak neusmívá na tu kameru a není takový smíšek, hlavně protože nemá před sebou ty diváky, kteří by ho roztleskali. Pamatujeme si na Katovice, jo. Roztleskával celou spodek arénu. Tohle prostě je asi jenom dáno tím, v jakém prostředí se tenhle zápas odehrává, že Kerrigan si nechává to nejlepší na playoffs za předpokladu, že se tam dostane. No právě, je to takový komorní, ale teď už jako není čas si něco schovávat v rukávu. Uvidíme, tady ta pauza trvá ještě déle, tady vidíme konečně styka a těžko říct teda, co se děje. No, Niko už si před chvíli nasazoval ty sluchátka, to by mohlo být znamení, že se vrátíme do liveu, že se vrátíme do zápasu. Samozřejmě nevíme, co přesně se na místě děje, ale je samozřejmě jasné, že se jedná o nějakou technickou potíž. A je jasné, že to je na straně týmu Face Clan, neboť oni právě iniciovali tu pauzu. Jak bude zápas vyvíjet, to je otázka budoucí a doufejme, že na ní brzy tu odpověď nalezneme. Přeci jenom Face Clan Mousesport v současné chvíli by to mělo být 4-4, pokud si správně pamatuji, a s tím, že Face Clan tady vedli 4-0. Pokud to není cinknutý trochu. A mělo to být 5-0, co si budeme povídat. Vyhrané eko ze strany Mousesport se nakoplo. Face Clan začínají ztrácet v obraně, což já bych možná i trochu očekával, protože oni jsou silní v tom útoku, opravdu. A
jestli Kerrigan dokáže přesně naordinovat ten útok pro novou nově vzniklou dvojici nebo nově příchozí dvojici Garnier a Olofmeistera, tak to bude velice nepříjemné, neboť Mosport jsou také víceméně v nové sestavě do jisté míry a jejich CT strana bude určitě také hodně shaky, bude prostě mohou tam být chyby v komunikaci, přece jenom musí spolu všichni komunikovat v angličtině a pro nikoho z nich to není rodilý jazyk. Pouze v případě, že Styko a Oscar zůstanou třeba v 2VX situaci, mohou komunikovat v rodném jazyce. I to by mohl být problém. Ano, samozřejmě, FaZe Clan řeší ten úplně stejný problém. Tři hráči už jsou tam na to zvyklí, stejně jako u Mousesports, prostě komunikuje se v angličtině, ale konec konců Guardian celou dobu používal ruštinu, pokud se nemýlím v Navi. Naopak Olofmeister, který hrál ve Fnatic, používal švédštinu. Pro ty dva hráče je to premiéra, co se týče používání angličtiny v těch zápasech a já si myslím, že to by mohl být ten teď základní problém pro tým FaZe Clan. Ono se to nezdá, ale je to opravdu velice složité. Dalo by se tím určitě ne omluvit, ale vysvětlit to, proč ještě takhle nešlapou, proč individuálně to samozřejmě všichni mají. A musím dát zapravdu i Járovi, který tady naznačoval, že ten Olof se mu podle mě tolik nezdál, ale na druhé straně mě se zase moc nezdá Robs, protože na onlineu a na těch minulých turnajích, kterých jsem tady měl i možnost já komentovat dokonce, tak Robs byl prostě urvaný z řetězu, estonský mladík, furt jsem ho tady skloňoval. A teď mně přijde trošku, že je jakoby ticho po pěšině a ono i teď té startující vlastně ESL Pro League nejvíc, co tam tahal i Oscar, co se týkalo jakoby fragu a tak dále. Takže podle mě Robs, kromě toho, že si na Facebooku a na Twitteru Maus nechal vyhlásit svůj nový sestřih, tak by potřeboval trošku i jakoby opět šlápnout trošku do pedálu a heavy fragovat, protože on si myslím, že by tam od toho měl být. Ano, jednoznačně jeho individuální výkony a schopnost trefit každou hlavu i ta, co stojí za rohem, to byly hlavní důvody, proč si ho Mousesports přibrali mezi sebe. A v jeden okamžik to tak bylo. Vycházející hvězda FPL určitě by měla mít tyhle kvality, ale je to ten problém, na který naráží spousta hráčů po celém světě i u nás. Nejenom konzistence, ale schopnost předvést to i mimo domácí prostředí. Mm-hmm. Přece jenom jinak se hraje ve světovách, že jo, na finals a jednak se hraje někde jinde ve světě, že jo, protože město gamingu není samozřejmě jen tak někde. Každopádně, my se ale vracíme, dámy a pánové, jak můžete vidět, Dreamhack to nakonec stáhl, takže těch kapříků tam tolik nebylo, takže na dálku zdravíme Peltu a jdeme dál do Counter-Strike. Ano, stav je skutečně 4-4. Ale my vidíme double up setup na straně týmu Mousesports. Samozřejmě Oscar a kdo jiný než Chris J mu bude sekundovat, ale tohle je hodně dobrá dotace. Niko znovu pushuje skrz underpass, měl tam podporu nějakých spoluhráčů a znovu tedy jako první padá Oscar, ale pozor na tohle, Guardian zabíjí Sunnyho, tohle znovu vypadá opět o něco lépe tedy pro tým FaZe Clan. Jenom už si ale Mousesports s podobnou situací uměli poradit, tak doufejme, že se jim podaří něco podobného i teď. Škoda. Guardian teď nemyslnul úplně optimálně, nahitoval tam možná už jeho radše, nakonec si poradil stykem, dobře si předmířil do toho smoku a tohle už vypadá velice bezpečně. Guardian pokračuje v téhle krasojízdě, 3 killy, 2 z nich by asi trefil jen málo kdo z nás. No a nakonec je důležité to, že tým FaZe Clan získává tohle kolo a Guardian si určitě oddychl, že i on si připsal kolo, ve kterém se mu hodně dařilo. Pojďme se ještě jednou podívat, jak tohle kolo právě Laco zařídil. První kill na Sunny úplně v pohodě, ten druhý na Styka také. Přímo přes smoke na hráče, který pokládal bombu, no a ten poslední přijde právě teď. Opět do smoku přes bednu. OK. Může být. Krásná práce, Laco. A je vidět, že jak český, tak slovenský sniper se chcou ukázat to nejlepší světle a to je přesně to, co my rádi vidíme. Dámy a pánové, sledujete stream Hitpoint.cz, Dreamhack Masters Malmö po letní pauze, opět ten nejlepší světový Counter-Strike Global Offensive na vašich obrazovkách, českým komentářem u mikrofonu Smoke a Bananides, Sunky tentokrát v produkci a Banán už tady opět se drží za hlavu, protože Niko Sports už nejsou, ale Niko je stále skvělý a stejně tak jako i Guardian, takže ta pauza pomohla FaZe a opět tady máme tu situaci na začátku utkání, kdy se tito borci snaží dostat co nejlépe do zápasu. To už totiž bylo podruhé během těch prvních 10 kol, kdy Oscar se snažil takovým způsobem vyjít přes short. A už podruhé ho zabil ten stejný hráč, úplně ve stejnou chvíli. Ajajaj. Tam Niko má tu pozici dobře přečtenou a reaguje tam strašně rychle. Potom byla trochu smůla tady právě v tom okně, že Guardian sice inkasoval hlavu z TP250 na tu krátkou vzdálenost, ale nestačilo to na ten kill, trochu až mě to zarazilo, většinou tuhle vzdálenost to stačí. 5 HP, ale Guardianovi bude stačit právě s tím AWPčkem, vidíme Chrise, který se ještě snaží právě s tím dropnutým sniperem po Oscarovi ještě nalézt nějakou oběť, ale tady mu nic nedovolí. Niko se začíná rozehrávat a to je teď veliký problém. Navíc dobře hozený Molotov ještě vyžene Sunnyho, ten bude nakonec usmrcen právě Guardian, tak už je to jenom na Stykovi. Na tuhle chvíli bere bombu a jde víceméně umřít, on už ví, že tady toho moc nevymyslí. Guardian netrefí tuhle střelu a taky zabije právě Rain.
Tohle bylo jasné, byla to jenom otázka času. FaZe berou vedení 6-4 a znovu začínají utíkat svému soupeři. No a tady to je trošku špatná zpráva pro všechny fanoušky Mousesport, protože tady tohle kolo vypadalo opravdu zlověstně. Tady vlastně nebyla v sebe menší šance a Guardian s Nickem se postarali o devastaci. Tady vidíme právě Guardiana, který taky určitě bych chtěl předvést co nejlepší výkon a je tady tentokrát taktická pauza ze strany týmu Mousesports, kde vidíme Oscara a vedle něho Robse. A pokusí se asi o něco podobného. No, tak tady to bude ještě hodně zajímavé, protože jak dotahovali Mousesports, tak FaZe teď tady tímhle CT kolem opravdu jakoby vyslali jasně zprávu, že tady teda vám ty útoky moc nepůjdou. Ono, konec konců Mousesports neměl moc čím operovat, bylo tam jedno AVPčko na Oscarovi a poté lepší pistole, bez granátů, bez vest. To se teď trochu změnilo, znovu je tam samozřejmě AVP pro Tomáše, což je jednoznačně dobrá zpráva, to nikdy není na škodu. Je obklopen také dvěma kalachy, dvěma teky, jsou tam i nějaké granáty, vesty, takže hráči teď mohou jít o něco sebevědoměji, o něco agresivněji do těch duelů. Olofmeister tady hodně nepříjemně myslí, nakonec si Guardian padne k zemi. No, já jsem říkal, že Olofmeister tady není vůbec ideální pro mě a Rain, ne, když sprayuje Rain, tak je to vždycky špatně. Tohle je jednoznačný důkaz, Chris J bere triple kill a Mousesports okamžitě vrací týmu FaZe Clan úder. Nemusí pršet, hlavně ať skape, a to je hlavně nějaký nový přísloví. No je to zápas, jak se patří, dámy a pánové, přelévá se to z jedné strany na druhou, 6-5 po 11 kolech, Mousesports proti FaZe, pokud se přišli právě teď, tak sledujete československou bratrovražednou bitvu, Styko a Oscar a proti ním Guardian, eliminační zápas v základní skupině, oba dva týmy už jeden zápas prohráli a než jsem to dořekl, tak podívejte se, Rain mi dává facku na dálku a krásným granátem vypíná Oscara. Jsem zvědavý, jak dopadne tahle situace. Niko a Rob stojí oba dva na kraji toho smouku, nakonec Niko neudržel své nervy na úzě, posílá tam nějaké ty a oba dva se tedy rozejdou smírně. Ale bylo to nebezpečné, tam kdyby jeden hráč o něco agresivněji, mohl by to být další kill a já jsem možná rád pro tým FaZe Clan, že Niko se rozhodl spíše stáhnout, neboť teď není potřeba se zbytečně vytahovat, když je to 5v4. FaZe Clan může hrát úplně v pohodě okolo téhle výhody, obzvláště po tom, co jim hned na dvou hráčích víceméně chybí granáty. Já bych šel tu rampu. A právě proto sedíš a komentuješ ze světa, zatímco Oscar reprezentuje československou scénu v Malmö. Hele, ale koukej, teď tady není Niko s Deaglem, je tady Olofmeister a Guardian, takže bych byl úplně klidnej. To by šlo rašnout dobře. Když bys tam hodil nějaký dobrý smoke, jestli mi rozumíš. No, a kouřový granát. Nebyl moc dobrý. Tak uvidíme, ale ten flash byl o to lepší, ale podívejte se, Guardian střílí, i když je oslepen. Takový Counter-Strikeový Lee Sin, uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Styko a opět Guardian, který se teď urval z řetězu a tento slovenský sniper teď dává Mousesports to proto, ale stále ta situace se ještě dá hrát, protože teď je situace 2v2. Sunny se ukázal pěkně v boji proti Rainovi a společně se Stykem teď bude bojovat. Guardian je nad hrobem, 8 hitpointů. Kerrigan jediný na plném zdraví. Guardian se tady snaží prostřelovat a nakonec s Kerriganem se mu podařilo zastavit Sunnyho. Bomba ale stále tiká a teď to bude všechno na Stykovi. Kroky. Tady to by mohlo jít, oni jsou hodně zprava. Podívejte se, a on to zvládne, podle mě teď na těch schodech ho bude tušit, uvidíme, jestli to Styko zvládne, nakonec to je Kerrigan. A teď si FaZe Clan od něj oddechl a zvláště Kerrigan, protože pokud by tuhle situaci prohráli, tak už by se jim to mohlo opravdu hodně dostat do hlav. Podívejte se, určitě je velká úleva, i Olofmeister si tady musí opravdu dřít ty zuby o sebe. A bohužel tady vidíme Styka, který tuhle situaci nezvládl, ale zahrál to velice dobře a je vidět, že ten zápas se nám rozjíždí opravdu ve vysokém tempu. A co je v sázce, je opravdu hodně. Buď se rozloučíte s tímto Dreamhack Malmö Masters, anebo ještě budete moci do toho dalšího eliminačního utkání a to už bude BO3 a oba dva týmy se tam chtějí dostat. A na mapě Mirage si určitě dají do čumáku, jak by se řeklo. Slušně a podívejte se, ty pauzy lítají ze strany na stranu a podle mě trenéři teď mohou být jakoby rádi, že opravdu mohou svým svěřencům poradit, protože je vidět, že oba dva týmy chcou ty pauzy využít co nejdříve a nechcou nechat ten druhý tým utíct o víc jak několik bodů.
No je to pochopitelné, přece jenom ať už Faceco nebo Mousesports, pokud jim dáte nějakou výhodu a oni si ji vezmou, tak jsou schopni nastartovat na hodně vysoké obrátky. Když Faceco působí o něco nebezpečněji, tak Mousesports jsou schopni stále ještě držet krok. Byť tedy teď byl Styko vyhnán z toho midu těmi smoky, ale konec konců on tam je sám, on tam nemůže být zase tak dlouho. Mousesports tuhle chvíli hrají o poznání pasivněji, zatímco Faceco ve třech hráčích na bidu si vůbec neberou servítky. Kerrigan, tak jak už je tomu známo, hlídá právě to Bčko. Jediný hráč, který teď hlídá na Ačko, je naopak Niko. Jak koukají na okno, ne? To je dobrý, to si docela vyměnili. Čekají na flash. V momentě, tam přiletí flash, se otočí a získají kill. To je ten problém, když si myslíte, že jste hodili fantastický flash a oni ho čekají. Alfmeister se málem dostal do potičky se Stykem a nakonec se stáhne. Stejně jako jeho spoluhráči. Naopak Mousesports se teď budou stakovat někde v těch Bčkových chodbách a vůbec nevím, co odtud chtějí úplně vymyslet. Půjdou Ačko, ne, úplně to otočí, vidí, že byli na midu, ale je vidět, že hráči týmu Face už se taky rozestavili, takže... No, Mousesports rozhazují ten Bčkový side, přiletí tam i smoky na shorty na ten side jako takový a nakonec by měl přiletět smok právě pod to okno, který přiletěl právě, takže Garden nevidí vůbec nic. Mousesports 43 sekundami dokonce to asi budou ještě dost možná otáčet. Vidíme dva hráči, kteří tady zůstávají, Kerrigan tam posílá do toho smoku, ale tohle je všechno jenom fake, nebo dva hráči už utíkají přes ten underpass na ten Ačkový side. Ovšem pozor, tam stále ještě číhá Niko a pokud někdo umí udržet side sám o sobě, měl by to být on. V pozici takzvaně na idiota čeká. Jestli se mu někdo ukáže, tahle pozice je děrována, nakonec Olofmeister tedy padá, to by mohlo být trochu problém, ale má tady navíc Niko podporu Reina, nejenom on, i Guardian se připojí na party, tohle už by mělo být poměrně jednoduché právě pro Team Face Clan, nebo ti Oscar padá k zemi a tahle obrana je velice silná. No tak tady tohle byly šachy, ale nakonec mat dali tito hráči týmu Face. Mousesports to zkoušeli otáčet, zkoušeli to takticky předělávat na jednu stranu, na druhou, tyži, teď jsem si úplně lehl, že je Garden Rusko, že? No, přesně tak. Já jsem se na to taky úplně říkal, to cože? Něco mi uniklo? To snad ne, stačí, že nám tahají hráči z KHL a teď ještě... No, nevadí, každopádně teď trošku nepříjemný políček pro teroristickou stranu Mousesports, že ať se to snažili mixovat, jak se snažili, tak se to nepodařilo, ale plán byl. Plán by tam byl, ale úplně plán plánu z toho nebyl. Ne, plant se myslel. Plant nebyl. A tak... Jako... No, opustíme plány a planty a kitky a bomby a něco všechno ještě, neboť nám se rozjelo 14. kolo a v něm už zůstává pouze Sunny na straně týmu Mousesports, bere AKčko a také nohy na ramena. Přece jenom Olofmeister po dlouhé době také připsal nějaké killy na svoji stranu. Zatím na tomhle turnaji se moc neukazuje. Spíše se hledá právě v týmu Face Clan. Zrovna na téhle mapě hraje pozici, kterou hráli v týmu Fnatic. Hlídá to Bčkové. Plentoviště, hlídá ho ze shortu, pomáhá tam Kerriganovi. Přesně to byla jeho pozice ve švédském týmu, ale zatím tedy... On je to asi hlavně dáno tím, že Mousesports na Bčko moc nechodí, co si budeme. Snaží se o to Ačko, ale zatím byli úspěšní pouze pětkrát v rámci první poloviny, nebo je to už 9-5. Poslední kolo prvního poločasu nám začne už za malou chvíli. Mousesports budou určitě usilovat o další stažení náskoku jejich soupeře. Sunny nebyl tam moc nadšený, teď neměl sebe menší šanci. A je to trošku smutné, no, protože Mousesports využili dvě pauzy a zatím roste náskok pouze týmu Face, který už teď připravuje na další obranu, ale výborně, tentokrát Sunny, jako by mě vyslyšel, poslal tam pěknou hlavu Guardianovi a ten tak nemůže už strážit okno. Reina tady sledujeme, jak prostřeluje ten konektor a Niko tentokrát se nechal celkem pěkně sestřelit Oscarem, ale to by tady nesměli být dva jeho spoluhráči a nakonec ta situace ještě vypadá lépe. 3v2, Sunny Styko a proti ním Olofmeister, Rain a Kerrigan. Poslední kolo první poloviny tohoto vyřazovacího duelu Mousesports proti Face. Ve hře je opravdu spoustu. Celý svět se dívá na tuto lanku, která je první po té letní pauze. Potom PGL Majoru, kde se slavilo vítězství Gambit nad Immortals. Ale teď se opět scéna pouští do boje o ty první místa. Styko plantí, Sunny tady měl problémy, ale naštěstí se stala stáhnout. Výborně tam Martin dostal na CT Reina a teď už dokonce poslal na onen světy Olofmeistera. Všechno je to na Kerriganovi. A jako už bychom tuhle situaci někde viděli, ale tentokrát je Kerrigan v té lovené situaci. Není lovcem,
Styko by teď rozhodně neměl píkovat, on má tu lepší pozici a měl by to nechat na své spoluhráči. Oh, tohle byla hodně nepříjemná otočka, kterou Kerrigan předvedl na Sunnyho, ale tak finský střelec byl úspěšný a tak ta první polovina dopadla. Myslím si, tak nějak nerozhodně. Byť FaceClan vedou 9-6, tak si myslím, že oba dva týmy mohou být spokojené. Možná FaceClan může mrzet, že za toho vedení 4-0 prohráli proti Eku a tím pádem dali tak nějak šanci ještě Mouseport se vrátit v rámci té první poloviny a oni tu příležitost využili na maximum. Podívejte se, Styko, úsměv na tváři a samozřejmě si ho zaslouží, protože tady tohle bylo víceméně jeho kolo. Krásně to tam pohlídal, i když samozřejmě ten poslední frak dával Sunny a pokud jsem měl správně možnost zahlédnout mžikem oka tu tabulku střelců, nebo lépe řečeno tu statistiku, tak Styko tam byl nejvýše na straně Mouseports, takže z jeho podání si myslím, že je celkem pěkná polovina. No a nakonec ten stav 9-6 pro Mouseports si myslím, že je celkem úspěch, protože to nevypadalo vůbec dobře, dávali tam ty pauzy, nevěděli příliš, jak na samozřejmě Face mají hrát. No ale 9-6 nám dává docela dobrou naději, že tady tohle bude drama až do samotného konce. Otázka je, co se teď stane v té druhé polovině. Neboť Mouseports budou muset bránit proti týmu, který vypadá nebezpečně. A na téhle mapě by to dost možná mohli konečně předvést. Je potřeba určitě vyhrát tady tohle pistolové kolo. Takže dámy a pánové, pohodlně se usaďte. Druhá polovina zápasu Mouseports proti FaZe na streamu Hitpoint.cz od Dreamhacku začíná. Pište do chatu, komu fandíte. Zdravíme vás ze světa. Samozřejmě Smoke, Bananides a Sunky. Taková svatá trojice Hitpoint, co se týká Counter-Strikeu. A my doufáme, že bychom klidně rádi viděli prodloužení. Myslím, že se nepletu, Jirko. No, nejenom, že bychom ho rádi viděli, ono je v tuhle chvíli dost pravděpodobné, že ji skutečně uvidíme. Ale také na druhou stranu, já se vážně bojím, co no, se může předu v tom útoku. No, přesně tak. Pokud FaZe vyhrají pistole, tak by to pro Mouseports mohl být už opravdu velice těžký úkol. Uvidíme, nechme se překvapit. Sunny zatím dostal nejvíc damage a zatím se nám na herním serveru schyluje. Otázka je, co teď mají FaceClan sakra v plánu, že Niko jde sám s bombou přes palác? Já si jasně, že zbytek hráčů FaceClan bude nějakým způsobem rotovat právě z midu, ale teď tady Kerrigan nezvládl úplně ten dvojitý duel, řekněme. Rain nakonec smrtil Rapsa, Oskar si připísil na Guardianovi, stejně jako Styko zabíjí Raina. Oskar je tady stále, teď tady v nějaké potyčce, ale v tuhle chvíli už by měl Niko zauřadovat a to se také děje, dobré natáhnutí pozornosti. Má pro sebe ten náčkový side, tady Stykovi, ale utekl Olofmeister. To je trochu problém, ale Chris J má tu informaci, že tam nachází Olof, tohle ale velice dobře čte. A teď ukazuje, proč byl kdysi jedním z nejlepších hráčů na světě, ovšem pozor na Styka. Ten se s tím rozhodně nepáře. Niko, situaci 1v2, má dispozici USPčko, jestli nějaký hráč umí střílet hlavy, je to právě on, ale nemá vestu. Pokud by došlo k nějaké delší potyčce, Styko by mohl být úspěšnější. Teď přiletí ten smoke právě na tu bombu, ale dokud nepřijde defuse, tak by tam Niko měl zachovat chladnou hlavu. On to drží? On to drží! On to drží! Styko nakonec získává tohle kolo! Ninja Styko! A ještě kill. Tak tady tohle bylo Balls of Steel. A krásná práce, on vlastně víceméně nemohl dělat nic jiného. Nemohl to udělat lépe. Takhle, jo. Jakoby pokud chtěl přežít proti Nikovi do duelu a podívejte se. No a věřím, že kdyby neměl Styko defuse kit, tak by to kolo asi nezískal tímhle způsobem. To asi ne. Každopádně, za takové situace si udržet chladné nervy a prostě držet tu bombu, opravdu to chce. To je vabank, že? To musí být teda dobrý adrenalin. Adrenalin? Tak ten v tomhle zápase zrovna není. No jo. A doufám, že tam není žádný Adderall. Ale samozřejmě... myslím si, že někdo určitě z hráčů na moči byl, ne? Protože jsou oba dva týmy ve VS, jestli se nepletu. Ne, nejsou. Co to kecám? Face tam ale jsou, ne? Počkej. Jo, to je pravda, Ondru bych tam poslal, no. Poslal bych tě na Vesnu. Prodávat záslony. Jedeme dál, dámy a pánové, držte si klobouky. Dreamhack Masters Malmö na streamu Hitpoint.cz a Mouseports se postarali díky Stykově defuzu o vítězství toho druhého pistolového kola po změně stran, ale tady už je Niko, který se vrací do hry a chce nechat zapomenout na tu smolnou situaci na Ačkovém plentu.
Jirka se tady drží. Protože zase Niko šel do souboje v konektoru a zase to vyhrál úplně stejné pozici a tentokrát i z druhé strany. Já nechápu, jak to ten člověk dělá. Ale podívej, tady se rozjíždí Mausports jako dobře namazaný stroj. Hráči si tam přihrávají fragy, jako kdyby hráli dvou hru v tenise. Robs teď solo killem zlikvidoval Olof Majstra. Nakonec je to Oscar, který v téhle československé asistenci od Steaka dokázal zlikvidovat toho posledního hráče. A jak je to pěkné, když se tam napíše Mouse Oscar plus Mouse Stiko. No, možná by bylo pěkné, kdyby Paté byl Guardian na té druhé straně. Bylo by to také pěkné, že všichni tři hráči by se sešli v jedné statistice. No, nebo by mohl Guardian přestoupit do Mouseports, Zero taky. A pak třeba Frozen. Ne, sranda. Já se teďka představil tu sestavu a to by nefungovalo. To ne, no. Tam by musel být ještě blondětý psycholog. Každopádně, pojďme Cíš dál. Sebe, jakože by si pomáhal. Po mehoši, rush, ej. 9-8 tedy, dámy a pánové, a opravdu se nám to vyrovnává tak, jak to máme rádi. A opět tady uvidíme nějaký útok. Teď se nám hráči týmu Mouseports musí připravit na nějaký útok na Ačko, protože teroristi, kromě teda tady Reina z Underpassu, který už se napsal na listinu střelců, tak si brousí zuby nechty na to Ačko. A kdo jiný by to tady měl otvírat než Niko? Ale podívejte se, Ross mu vystavil stopku a stejně tak zabíjí Kerrigana. Konečně se tady tahle estonská mladá hvězda dostává k nějakému spotlightu, ale nakonec Olof Majstr dokázal ještě něco vymyslet, ale tady je Oscar, který taky určitě chodil do skauta, protože s ním střílí dobře, no a teď tady ale i Guardian, takže... Halo? Oh! Guardian! To tady celý... Rain před chvílí poslal jednu střelu z konektoru a ten hráč se na něj vůbec neotočil, úplný ignor na něj hodil, ale i tak nakonec Guardian získal oba dva killy. Situace 1v2 je teď Oscar. Má 14 HP, kdyby měl AWP, asi by to bylo o něco lepší. Je tam granát? Není tam granát, to je dobře, ale 8 HP, to je skutečně málo a ta budka se dá dělat a nakonec je to Rain, který získá ten kill. A hlavně FaZe Clan, kteří vyhrají tohle kolo. No a tady vidíme Robse. Začal dobře. Mm-hmm. No ale... Guardian tady taky celkem zaválel. Guardian si tady povodil hned dva hráče, zahrál to naprosto famózně a tak FaZe Clan získávají to kilo s, kolo s těmi AKčky. Hej, dej mi kilo. Jaké kilo, ale proti Reinovi možná Oscar navíc má, ale rozhodně v tomhle kole střílí lépe. Je to krása. Na tenhle turnaj se těšil celý svět, dámy a pánové, a my teď jsme v jednom z jeho klíčových utkání. Virtus Pro prohráli z Renegades a loučí se Virtus turnajem. Virtus prohráli. Virtus prohráli. Tak to je dobré docela. Vidíš, to mě nikdy nenapadlo. Protože většinou vyhráli. No, ale teď se k ním bohužel připojí jeden z těchto dvou týmů. A vy opět nám napište do chatu, komu fandíte, protože to není vůbec lehké. Někdo z vás už se nám tam pochlubil, že tam dával tikety, tak napište, kolik máte euro nebo kaček na jednom nebo druhém třeba týmu. Přesně tak, podle nebo, tom, nebo bitcoinu. U koho sázíte, že? Kdo na to vsadil ženu nebo statek, směnka, vždycky nepříjemná. Vsadil bys ženu na nějaký zápas? To ne, to radši járu. Jakože má větší cenu, jo? Tam není o co přijít. A věnujeme se zpátce hře, samozřejmě dámy a pánové, poče, teď už tady není prostor pro žádné vtipky, poče hráči týmu. FaZe tam útočí na ten ačkový plant a zatím se jim to docela daří, znějí tam flashbanky, létají tam smouky, čoudí se tam a Guardian tam opět dokazuje, že nejen s AWPčkem, ale i s AKčkem umí skvěle střílet, no a situace 4v3. Není nic příjemného, do čeho Mouseports se teď budou chtít pustit, ale nic jiného jim také nezbyde. Guardian se tady pěkně hlídá. Z pravé strany mu za chvíli půjdou CTčka, ať budou chtít nebo ne. A podívejte se, headshot mašina, Olof Majstr, společně s Kerriganem to dočistili. A tady není potřeba ani Mr. Proper, podívejte se, ta ECS Mikina je opět krásně vidět, jak už to tady jsme zmiňovali několikrát a kostky jsou vrženy. Kočky jsou uvrženy. Tak, no. A je to veliký problém, neboť FaZe se hodně rozjeli. Guardian trefuje hlavně každou takhle hlavu. Super s tím AKčkem, jak řádila co. I Olof Majstr začíná trefovat ty rány a samozřejmě jo, no. Rain už od začátku téhle mapy ukazuje, kdo je prostě tady jeden z nejlepších aimerů.
To přesně Mousepads ale nepotřebují. Garnier tady dostává do svých rukou AWPčko, získává. To snad ani nechtěl. Oj! No, tak já myslím, že chtěl. Olofmeister by teď měl přebrat otěže a s tou Mac10kou vyběhnout na jeden ze dvou sajtů a zjistit, jestli tam vůbec ještě někdo je. Niko hlídá záda, to bude úplně v pohodě, tohle by měl být kill právě pro něj. Robs pouze s USPčkem tady nemá moc naději na úspěch. Nakonec mu právě Robs uteče až pod palác a bude se moc chovat někde na tom Ačkovém sajtu, ale Mousepads, buďme upřímní, v tomhle kole nemají moc naději na úspěch. Tady získali hodně rychle dva killy za slow Guardian a Robs získal ještě nějaké hity na sebe. V tuhle chvíli úplně volný Bčkový sajt. Facecan jenom čekají, kam by se mohli stát, ale Kerrigan, bylo to těsné, co si budeme. Tak dlouho se chodí s bánem do lesa, až se strom přetrhne. Dřevo vytěží. Teď tady nám nějaký čertík vyskočil z krabičky v produkci. Určitě mu dejte like na Facebook. A těmu líp, protože chudákovi při pohledu na tom, jak hrají Mousepads, se teď udělalo špatně, ale hold, nedá se nic dělat. Po 20 kolech je to 12-8. A ani Jára, kouzelník, nedokáže teď mávnutím kouzelného proutku z trenerské pozice pomoct. Citaský kouzelník na 4. Ještě můžeme dát Svitavského kouzelníka na 11 a to je Jára v Merlinu. Takhle umíš rychle počítat, jo? Ty seš teda... Tak... Jsem vysokoškolák. Ne? Rain Man. Od pondělka už jsem oficiálně zase vysokoškolák. Příště, když s tebou budu komentovat, tak dokud nebudeš magister, tak ty budeš klečet, kámo. Jdeme dál, dámy a pánové. 21. kolo Face proti Mousepads. My se tady bavíme ve Svitavském Midpoint Studiu, tak doufám, že i vy u obrazovek, ať už koukáte live nebo ze záznamu, anebo to máte za trest ve škole, protože jste vypočítali špatně příklady z matematiky. Nákup je docela dobrý na obou stranách. Je tam jedno SMGčko, jeden FAMAS, samozřejmě to AWPčko je na straně Gardena, ale není to škoda, když s tím AKčkem tak řádil. Každopádně teď každý bod teroristů bude možná hřebíkem do rakve Mousepads, takže držme palce. Já jsem tady trošku se přiznal, že jsem trošku víc Čech než Slovák, i když jako by to byl řekl. Je to jasný, protože aj báčo, báčo, náš černou košulku máš, ale samozřejmě je to... Sanky najednou ztratil teplotu. já myslím, že ho právě žena skočila. Je mrtvej. Ne, sranda. Mrtvej teď bude možná v tomhle duelu. Chtěl jsem říct Sunny, ale... Sunny v tom duelu nebyl. Sunny přišel Rainovi, tedy pánem Chrisovi na pomoc, nebo ten byl právě pod velkým tlakem Raina, ale nakonec tuhle práci dodělal právě Garen. Olofmeister tady odchytne Robse úplně dozad, to stejné by se mohl povést i Oscarovi. Nůž. No tak ne. Nuda. Tomáši, Nikdo. Nuda. Za to ti nedáme palec nahoru. To nevadí, hlavně ať dá Olofmeister, bohužel si to pohlídal. A kdyby dal nůž, tak tenhle duel vyhraje, ti říkám. Kdyby dostal trošku kapesný, ale tady co? Ježiši, ten Guardian opravdu se nám urval z řetězů, dámy a pánové. Podívejte se na to, co Laco předvádí a teď celkem bych řekl, že dává potaháno týmu Face. Samozřejmě Olof už tam taky trošku přispívá, ale teď určitě není do zpěvu žádnému hráči Mousepads, protože to vypadá, že cokoliv zkouší za obranu, tak to prostě nevychází. Je tam další Echo, jsou tam dva Deagly, tak uvidíme. Styko s Deaglem určitě umí být nebezpečný, ale Guardian je teď opravdu on fire a ty jeho fragi jsou opravdu radost pohledět. Uvidíme, jak ten mid tady ze shortu nakonec vyjde pěkně Deaglem, dal o sobě vědět právě Styko, takže trade fragu, ale Styko teď dostává nepříjemně nahitováno, hráči týmu Face odhalili, kudy půjdou hráči CT, no a podívejte se, tady to už je jak tady na pouti ve Svitavách, která se chystá teď o víkendu. Akorát to nejsou kytičky, ale fragy, které tam padají. Jeden za druhým, už je tam pouze Robs. A ten nakonec taky dostane. Guardian teď podle mě opravdu ten rating táhne hodně nahoru. A je to radost vidět tohoto slovenského střelce, ale co není radost, je koukat tady na tohle českého snajpera.
Takže doufejme, Tome, že to ještě zkusíte vymyslet. Já nevím, jestli Mousesports mají ještě nějakou pauzu, nebo jestli to všechno vyciprali. Myslím, že ještě mají dvě k dispozici. Jo. Jsou čtyři celkem. Čtyři na zápas, ano. Ty vogo. Včetně prodloužení teda. Když je nevyužiješ v základní hrací době, přesunou se ti všechny do prodloužení. Ale tak teď je tam double orb setup, ale než jsem to dořekl, tak Ridge je minus. Naštěstí to traduje Sunny, dámy a pánové, vele důležité kolo pro tým Mousesports, který teď bojuje o udržení v turnaji, ale nejde jim to opravdu nějak příliš dobře a začínám se trošku obávat, že se nad nimi smráká. Niko teď dokázal zastavit Istika, který v té první polovině tahal za Mousesports, no a už je to pouze Oscar a Robs, ale pouze doufejme v úzovkách, protože Tomáš tady ještě něco může vymyslet, ale teď by to musel být nějaký godlike play 1v4 z kuchyně, jako nějaký masterchef. Asi nakonec bude saveovat, co jiného mu zbyde a budeme hashtag believe. Věřit prodloužení? Věřit můžeme, ale každý z nás asi tuší, ke kterému závěru Boom! Tenhle zápas pije. Ne, ne, Oscar hraje tohle hodně. Hodně dobře, trpělivě čeká na svoji příležitost vyniknout. No, to je veliká škoda, že nemá třeba diffusky nebo něco takového, protože by tam mohl ještě zkusit jít pro tu bombu. No, tohle bylo... No, otázka je, kolik mu zůstane HPček po té bombě. No, nakonec dost. A bomba je skutečně dost daleko a Oscar tedy přežije. Bylo mazácký, no, bohužel, ale zastavu... Ukazuje, v které zemi se dobře hrajeme schovávanou, upřímně. Jedna, dvě. Ondřej jde. Tři, čtyři. Už tě má. No, je vidět, že mu to ale příliš radosti nedodalo. Tak pojďme, dámy a pánové, pokud fandíte Mousesports, tak možná máme jednu z posledních šancí je vidět na DreamHack Masters Malmö. Samozřejmě jsme věděli už od začátku, že to bude smutný příběh pro jednoho z týmu, ale podívejte se, Robs a Sunny to teď tam rozdali, ale Guardian, ten je opravdu snad z jiného vesmíru, ne? Teď to je tady na východ od Čech. Guardian teď tam společně s Kerriganem ještě drží Face. A kdybyste skřížili Kerrigana s Guardianem, tak by to byl Guardian. Ne, to se nedá tohle. Myslím, že se dostáváme do zajímavé fáze komentování. Tak je to poslední zápas. No dneška možná, ale ne turnaje. Trochu si... Ne, to ne, ale je to pro jednoho z československých hráčů, nebo pro, hned pro dva může být konec, takže potřeba si to užít na maximum, že jo? Evropa 2. Já mám teď trochu problém, já se trochu obávám, aby to nebyl konec někoho z nás tady ve studiu za malou chvíli. Tak... Jediný, kdo se tady musí bát, je Jara Produkci, takže... No pojďme se ale podívat na tuhle situaci, vypadalo to velice nadějně pro counter-teroristy, ale nakonec si tady stále ještě Guardian a Kerrigan. Ale ne, Kerrigan zase má nějakou super pozici, já doufám, že si tohle nějakým způsobem ještě hráči Mousesports pohlídají, že třeba teď Kerrigan prohraje svůj duel, ano výborně, děkuju, už jsem se lekl, že to Oj, ale Guardian, Liška Ryšavá, tyjo, teď to tam málem vybombil, ten opravdu dává frag jak na běžícím páse, ale ještě, tady je šance, dámy a pánové, podívejte se, Mousesports to velice agresivně hned od začátku, Robs a Sunny se zapsali jako první na listinu střelců, hned poslali Mousesports do vedení 5-3, ale pak ještě slovenský sniper opět předvedl, proč byl jedním z nejlepších hráčů na světě. No a nakonec je tady další pauza a jsou do ní nuceni hráči týmu FaZe, ale ti sice mohou mít trošku obavy, ale pořád... Náskok je dostatečný. Tak, přesně tak. Já jsem, co jsem měl možnost sledovat, alespoň vzdáleně, právě Virtus Pro proti Renegades, tak tam to bylo taky nějak 15-4, ne? Nebo 15-5, dali na 15-7. No, hlavně to bylo 14-1, to byl ten základní problém. A tak jsem si říkal, tyjo, a Poláci začínají otáčet, víš co. Ale to už jsme tady několikrát říkali, že to může to být i klidně z 15-0 na 15-13, ale pak dáte ten 16. bod. A vlastně je to úplně celý jedno. No a přesně v této situaci jsou hráči týmu FaZe, takhle držme palce, protože my jsme tady prorokovali prodloužení, velice bychom to chtěli, protože Československo nás baví a držíme palce tady zástupcům domácí scény, ale nebudou to mít chlapci za CT vůbec jednoduché. Teď se nám tam hned tři hráči z FaZe objevují na midu a přijde mi, že trošku teď už chybí sebevědomí, že opravdu na straně Mouse už začínají pracovat nervy a trošku takové to vkrádání se o tom, že tyjo, tak my fakt vypadneme, 4v5, 3v5, ale
A na druhé straně face. My fakt vyhrajeme. Ty jo, my fakt vyhrajeme. Přesně tak. No ne, ale teď už podle mě tam klidně zaznívá. Víš co, už jsou jenom 4, už jsou jenom 4. Jako klidně bych se vůbec jako nedivil, že jo. Já samozřejmě jako chtěl jsem říct Silver Master, ale to už žádno není pravda, dámy a pánové. Gold Nova 1. Gold Nova 1. To si zapište. Tak to jako znám, ale Chris J a Sunny, podívejte se, ještě chcou něco zvrátit. 3v3 situace a tady to ale může být poslední kolo. 25. na mapě Mirage, kde oba dva týmy bojují o přežití na DreamHack Masters Malmö. Bomba se pokládá, Robs, Oscar a Chris J, to je trojice hráčů, kteří to teď musí zvrátit. Uvidíme, jak se bude dařit Tomášovi, který se tady přes boost teď snažil něco najít, ale na rampě tam nikdo nevykoukl, teď už tam ale rotuje. Kerrigan, ale ten určitě nebude chtít nějak vykukovat, bude chtít hrát na čas. Krásně mu tam teď, bohužel, přišel přímo do rány Chris J a tady to z Mousesports nevypadá vůbec dobře, dámy a pánové. Podívejte se, ale Oscar to se snaží ještě celé zvrátit. 2v2, Olof Meister, ten by opravdu šel sfouknout jako svíčka, ale možná ještě dokáže si přiznat nějaký frak. Ne, je to ale Tomáš ne. Šťastný, který to dokázal, ale teď to tady může celý vystřídat Niko. Jeden kill a bude to Niko popravčí, bývalý spoluhráč Oskara, není to tak? Není čas. A není čas. Niko a Oskar, dlouhodobí spoluhráči, se nakonec jako poslední dva potkali v rámci téhle mapy a FaZe Clan bere vítězství 16-9 na mapě Mirage. Pro tým Mousesports to tady nebyla dlouhá cesta tímhle turnajem. Po dvou prohraných mapách 6-16 a 9-16 se švédským Malmö loučí. Naopak FaZe Clan si ještě vydobil možnost, postoupil do playoff a postupuje tedy do pozítřejšího zápasu. Do jo, je to tak, jak jste říkal, že zítra se hrajou Winners. Ano, zítra jsou Winners a v pátek tedy máme Decidery, takže teď FaZe Clan si vydobili jeden den volna na to, aby se připravili. Ten si myslím, že potřebujou. Na to, aby se připravili na poraženého, tedy z dvojice NIP a Gambit Esports, což není dvojice, kterou bychom očekávali ve Winners meči, ale nutno dodat, že buď Gambit nebo NIP budou v playoff. To mám radost teda. Což... nenápadná ironie. Ne, dobrý, NIP já to přeju, ale jak jsme se o tom bavili, tak jako mně přijde strašně sympatický ten res. Ten dres, ten jejich dres mu přijde sympatický. Jo, protože fandí správnému týmu FNL. Je to král, jako já. Uvidíme, no, jestli to bude nový švédský král. NIP určitě takovouhle pozitivní změnu a nakopnutí potřebují. Konec konců jsou to šampioni z minulého roku, DreamHack Masters Malmö. No, jedni šampioni DreamHack Masters už nám docela rychle ten turnaj opustili. No jo, no. Virtus Pro po dvou mapách se s turnajem rozloučili, že NIP zůstávají jako poslední. Jara nám zeslabí zvuk. Plus. Ne, no. Byl jsem pod velkým tlakem, to jako Smix samozřejmě měla skvělou otázku. Ale je to tak, no, a já jsem opravdu velice zvědav, jak celý tady tenhle turnaj dopadne, protože... Mě by možná ještě zajímalo, což by nám mohla produkce zjistit, které další týmy už nám z turnaje vypadly, neboť my jsme ztratili přehled o skupině A a kompletně jsme ani nesledovali skupinu D, abych se přiznal. Já mám modré sako, takže podle mě Envy As jsou... Vypadly. To ne, oni právě vedli, že jo, nad těma G2. No vyhráli, ne? Já právě nevím. Ani jeden zápas ze skupiny D, kromě Immortals a Fnatic, který dopadl 16-14 pro Brazilce, nevím, jak se ostatní hráli. Ale ze skupiny A se dá předpokládat, že vypadl singapurský zástupce Bull DS, který v prvním zápase nezvládl poměrně jednoznačně SK Gaming, podle očekávání. Myslím, to moc nebutovalo. V druhém zápase se potkali s Cloud9 a na výsledek tohoto zápasu ten se za malou chvíli dozvíme a samozřejmě poté ještě otázka, kdo vlastně hrál ten eliminační zápas ve skupině D. Cože? Takže G2 na kon... To je blbost, nadeď oni... Cože? Nevy vypadli. Ondra už si to modrý sako neber. A teď vedli. No a ta Ačková skupina Singapur asi out, že? Jaro, Singapur out z Ačkové skupiny. Výborně. No tak tedy, jak jsem říkal, podle očekávání první vypadnuté týmy, tedy pro rekapitulaci, singapurští Boot DS, polští Virtus Pro, evropští Mousesports a francouzští Envy. No ale počkej, takže nemohli být ještě G2 první, že jo, tak ty budou hrát teprve s Immortals. No tak jsou první společně s Immortals a zítra je čeká Winners match. Tak a proti ním pak budou hrát Fnatic. No proti poraženému. Jo, přesně tak, no. To už budou BO trojky, dámy a pánové, a opět tady si myslím a chtěl bych to tady říct, že prostě takovýhle zápas třeba FaZe Mousesports si zasloužil BO trojku,
A já prostě jsem zastánce toho, že bys neměl prohrát dvě BO jedničky a jet domů. Že by to mělo být tak, jak je to správně. Winners bracket by mělo být BO1, to znamená, vyhrajete ve skupině jednou, vyhrajete dvakrát a máte pauzu, prohrajete jednou a jdete do BO3, protože chcete vypadnout po BO3, že jo? Ale jako, samozřejmě... A tak si představ, že by se teď hráli BO3. Jak dlouho bychom tu seděli? No ne, ty by se hráli zítra, teď by se hráli winners meče, že jo? Ono, já si myslím, že jakoby, když byste si ty zápasy dali vedle sebe, že by to vyšlo úplně stejně. Ale to už samozřejmě jedno. Karty byly jasně rozdaný, nemá cenu se tady jakoby, nad tím nějak rozčilovat, ale napište schválně do chatu, do chatu, jestli se mnou souhlasíte. Protože já jsem si myslel, že už je to snad takový jakoby, oficiální, neoficiální standard, jakože tohle se děje. Ty jsi prostě triggered, že Face a Mousesports z toho proti sobě odhráli málo, že jsi viděl Mousesports. No ano, to je úplně jasný. Jako protože jako nutno dodat velký klobouček samozřejmě Guardianovi. V tomhle duelu prostě byl lepší tady tenhle Slovák. Styko taky hrál velice dobře, a takže to tam bylo takový prostě 1-1. No a Oscar taky určitě nezůstal nějak jakoby pozadu. Nutno dodat, že Face teď si hodně oddechli. Protože Mousesports to možná mrzet bude, ale oni se jakoby dokupy dají. Ale pro Face by to bylo asi velice jakoby velká rána. No, ale co vás nezabije, to vás posílí. My každopádně můžeme si zhrnout ten den už nějak finálně. Zjistili jsme, kdo tady postoupil, kdo nepostoupil. A tak určitě můžeme říct, že překvapení byly. A budou ještě určitě nějaké další. A v Malmö prostě se hraje kvalitní Counter-Strike a je vidět, že po té letní pauze ne každému to úplně sedlo a díky tomu se můžeme těšit na stále podle mě lepší a lepší zápasy, protože týmy prostě se na tom LANu dostanou prostě víc a víc do tempa a my jsme se tady o tom bavili, nebo ty jsi to zmiňoval, že vlastně v sobotu se otvírají dveře divákům do arény, takže ještě máme dva dny na to, aby týmy si to rozdali o to, kdo vlastně si tam předvede, tam se dostane nejlepších 8 týmů. Ano. Čtvrtfinále od 2. září, tedy od soboty, už se hrají právě v Malmö aréně ve Švédsku, která pojme až 13 000 diváků pro sporty a dokonce až 15 000, pokud je tam nějaký hudební koncert. Normálně tam samozřejmě hrají švédští hokejisté. Aha, Game of Thrones, nějaké spojily Ondra. Jo. Umřou všichni tři psi. Zdravíme KDU. Kriste. Takže to bude určitě velká show, dámy a pánové, doufám, že jste se užili, komentovali vám tady téměř celý den moji drazí kolegové Banány Des a Sanky, kterému přejeme samozřejmě, aby si vyčistil nechty a neukazovali na kameru a budeme se těšit dále, zítra to teda budou BO3, my jsme se tady užili, samozřejmě pokud chcete být takhle super svak ready, jako Banány Des, tak využijte naší exkluzivní šance. Vyprodáváme tady zásoby, co máme z Hitpoint Finals 12, kde jsme si pro VIPčka připravili exkluzivní Hitpoint spinnery a byli jsme jedni z prvních, kteří to vytáhli, protože pak už to mají ve svých kšeftech, jak Cloud9, Fanatici a tak dále. Dívím se, že ještě Ninjové to nemají, ale od těch okopírujeme nějakou tu tutoru, jestli mi rozumíte. A my vám tak popřejeme krásný večer, pokud jste dneska nestihli nějaké utkání, tak určitě sledujte náš Twitch a nebo právě YouTube, kde budou všechny záznamy. A DreamHack Master se teprve rozjíždí a myslím, že jsme to tady dneska pěkně odpálili a už to nejen co se týká Counter-Strikeu, ale i nás tady bude jenom lepší. Horší už to snad ani být nemůže. Tak tedy děkujeme za vaši vstřícnost, za vaši sledovanost, za vaši podporu a v tuhle chvíli už se tady s vámi rozloučíme. Přejeme vám dobrou noc. A pozor. Na kolečko.